Dámy a pánové, já vás vítám u mýho novýho let's play, a to na hru LA Noire. Tuhle tu hru jsem kdysi dávno hrál a teď jsem si jakože jen tak jako random stáhnul na komp, mám ji dokonce v češtině. Sice ta čeština, jo, už teďka vás můžu varovat, jako zkoušel jsem to jako dvě mise asi, takže první dvě mise fakt vím, co mám dělat. A ta čeština, ty hru, to je strašný. Jako tady v tom menu cyknete, ty vole, čeština OK, ty vole, bez problémů, všechno je tak, jak má být. Mimochodem někde uvidíte i ruské nápisy, protože ta hra je od nějakého ruského typka, jsem si stáhnul, protože Angličani vždycky to mají zavirovaný. Co jsem tak slyšel, tak jsem to stáhl od ruského typka, od Repack to je, Repack. Ty vole, od něho jsem to stáhnul. On má mimochodem vždycky dobrý hry, i Mafii 3 měl takhle prolomenou jako Rusák, takže to měl takhle i v češtině. Vlastně češtinu jsem si musel stáhnout. Češtinu jsem si musel stáhnout, protože jsem si chtěl, že na to je protože já jsem tak přemýšlel, kam je to detektivní hra. A tady jako nevědět hlavní informace o tom, o těch případech je hodně jako blbý. Jsem si řekl, ty vole, že bych k tomu měl stáhnout i tu češtinu. Češtinu jsem si k tomu teda stáhnul. Mimochodem tento díl bude úplně dlouhý, jo, tento díl je mi asi 50 minut. Je to první díl a jako fakt mám na to strašnou chuť. Protože už tehdy mě to bavilo, když jsem to hrál. A toto je totální kvalita, tato hra je totálně kvalitní a doporučuji všem si zahrát. Protože tehdy jsem ji hrál, už si to nepamatuju, jak by ty mise byly a co se tam dělo. Úplně vím, že jenom, že hrajeme za Cole Phelpse, což je detektiv. A vím akorát, že začínáme jako obyčejný policajt na ulici, který prostě bude jako taky ten prostě v uniformě. Pak se staneme detektiv na vraždách, tuším. Na vraždách, ne na vraždách. Pak budeme detektivové a to je teď nevím, nějak vraždy něco, já nevím, to možná zjistíme, pak je přímo, že na ty sériový vrahy, že budeme detektivové, pak budeme, že na drogy, prostě na vraždy s drogama, prostě drogové, a pak ještě, případy, jakože zapálení domů a tak, prostě no, bude to fakt jako zajímavý a hra není, bůh jak krátka, takže docela si užijete. Ono je to hra od Rockstar Games, takže jako ta kvalita tam fakt je vidět. Což, jako i tehdy jsem to úplně cenil, strašně tu hru. Tu hru jsem ani neznal, tehdy jsem to vlastně zjistil, že taková hra je. Vlastně hrál jsem si vlastně až před třema rokama, ona vyšla v roce 2011. A našel jsem si to vlastně na replay, kde byl vlastně recenze na tuhle hru. Ještě tehdy, ty vole, to bylo úplně dávno ta recenze. A viděl jsem tam jako hodnocení, hratelnost, všechno jako s dobrým slova směru a říkám detektivní hra, ty vole, vždycky mě bavilo také vyšetřování případů, nějaké prostě ty Sherlock Holmes, to nebylo tak špatné, ale jako toto je prý ještě mnohem lepší a potom jsem si to vlastně zahrál, tak mi to strašně bavilo, ale nevím jak už to bylo. Jdeme na novou hru. Co? Myslím. Ne, nechci přeskočit. Já doufám, že nebudu. Doufám, že nebudu dělat nějaký pojebaný tutoriál. S tím běžte do prdě. A city on the verge of greatness. S tím běžte do prdele. S nějakýma misa, které nebudou jako příběhové. LA Noire. Symbol vitality. Jako teďka ta čeština vypadá úplně krásně, ale pak tam budou za chyby. Třeba vzdaluje s dvěma. Jo, ty jsou chyby strašně smutné. Jo, jeden případ dokonce je v angličtině, takže tam vám ani nebudu moci říct, co se děje, možná to lehce. Ale to je jenom jeden případ, jinak jako to vždycky je v češtině. No, v češtině by to mělo být fůr. Až na ten jeden případ. Franta Fulin, technical director. A jako fakt je to dobrý v tom, jako jakým stylem jste ještě případy, hledáte důkazy a tak, je to fakt moc dobře udělaný. A jako jednu musím uznat Rockstar. Rockstar Games třeba nevydávám jako milion her za ten rok, jo, celkově to je také hodně bídně od nich, ale když vydají nějakou hru, tak to kurva stojí za to a jako toto je taky strašná kvalita. A nejen tohle, GTAčka, Max Payne 3, ty vole, něco ještě oni vydali. A city of dreamers. A hlavně oceníte to, jak budou výslechy. To strašně oceníte, protože jak máte výslech, tak ty grimasy těch lidí jsou strašně reální. Strašně úplně jako
parádní a hlavně je důležité se na toho strašně dívat, jak budete prostě, jak, protože tam máte, že pravda, pochybnost a lež, budete si myslet hodně dělat ty ksichty a na ty odpovědi těch lidí a podle toho posuzovat, jestli mluví pravdu a tak. Je to hodně důležité tohle sledovat a já jsem zvědavý, jak mi to půjde. Tak, Sam Hauser, Leslie Benzies, Dan Hauser, to jsou ty jako už i z GTAčka známe tyhle ty jména, jako, takže to je jako je klasika. Hele, cvičný tutoriál, doufám, že to in the Marine Corps, you deal with the chain of command. Dobrý, dobrý. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for and that you're on the same team. Upon reflection. Dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? Mimochodem, tady je výhoda, že pokud nechcete tu cestu, tady tu celou cestu těma místama jet, tak můžete svého partiáka požádat o to, aby to vzal za vás. Takže já to budu využívat skoro, no furt to budu využívat, protože mi se fakt nechce jezdit na ty místa. To je fakt jako zdlouhavý. Víte, jsme policisté, obyčejní policisté. A jeď tam. Ano, you can drive. Protože já fakt nebudu. Fakt tam nebudu jak blbec. They don't request uniforms no, on evidence search unless there's some kind of catch. Ever the optimist. From the beam optimist, of sunshine himself. Ten náš parťák, to nevím, kdo to je za typka. Vůbec nevím. Ulička místa činy. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn. We'll tak je to Dan. My jsme Cole Phelps a to je Dan. The Vic, Scooter Payton. A Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put two in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a lowlife. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. Hurry it up, Floyd. We got places to be. I'm out of here. Happy hunting. No, to je pěkný, to je pěkný. Tak jo, jdem to teda prohledat. Just going through the motions. You're probably right. Let's just get it over and done. Přesně tak. All right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. Two is better than one. Dobře, nevím, jestli to já prdel, budem to tady brát vážně. A koukám se teda, co tu máme. Ty vole. Look at this junk. Jo, když nebudeme vědět, máme se zeptat poblíž parťáka, co máme dělat. Ten nám vždycky poradí. Hele, tohle jsou takové, to si pamatuju, také časopisy, kde vám prostě ukazují, jak to funguje z té druhé strany. Z těch jako špatných, já nevím, abych to vysvětlil. Prostě jsou to časopisy o lidech, kteří budou, se mi zdá na to příběhu nějak splítat. Tedy budou to nějak spletení do toho příběhu. Nevím přesně, jak to je. Dr. Fontaine. Could I have a word? Of course, young man. I really enjoyed your lecture, doctor. Nah. Psychiatry seems to have a tremendous amount to offer. Why, thank you. I'm always happy to receive acknowledgement for my work. The mind is the last great mystery in medicine. Are you thinking of specializing, Mr. Sheldon? Or Courtney Sheldon? Takže, Courtney Sheldon, žádný Sheldon Cooper. Vy jste si mysleli? Je to Courtney Sheldon. Tož Courtney. Jako je to ženský jméno, ale asi i mužský, ale jako je to jako divné, no. Jako Courtney. Courtney je vždycky jako, to je prostě vždycky, jako proč to má chlap, když to je vůbec teplý jméno pro chlapa, Courtney, ty vole, když to je jasný ženský jméno. Ale tak, nevím, těžko říct, proč se nejdeme Courtney. Dějte se pravých dvěma v... To jsou ty chyby, které v té hře, v tom překladu od xzone.cz, nebo jak se oni jmenují, uvidíte úplně často. Jo, tohle není poprvé, tohle prostě bude ještě opravdu několikrát, možná i 20krát, možná víc jak 20krát. Bude to fakt dost. Někdy tam budou i měkké tvrdé i špatně, jo, takže, ale tak hlavně, že člověk, ví, prostě o co jde. What little spare time a medical student has. Is that a deal? Is it ever?
I can't thank you enough. I'm not promising a cure, Courtney. I want you to remember that. Every physician has patients that he cannot hope to cure, for whom he can only smooth the path to death. Hm. No, dejte mu, doktor. Tenhle ten doktor se mi jako nějak nelíbí, jako jeho styl mluvení, jak to mluví takým potonem. Není to moc hezký, ale aby se vrátil k těmhle časopisům, tak budu se snažit všechny ty časopisy najít. Bude to těžké, ale jako, co, zkusíme to najít. A počkej, co je? Jako na té lahvi něco je, že tak, vole? To nic nebude, vole. Jasně, to je obyčejná lahev. Asi pivo nějaký. Dobré, jdu tam, počkej na mě. Jdu za tebou. To je. Hele, krev. Krvavá stopa. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. To musí být jako příjemné. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. Ano. Tabulátorem otevřeme bok, který má vlastně Phelps u sebe. Ale nebudu to teďka dělat, to mám instahit. Tu asi nic. A tady ještě něco být, jak tam vždycky v tom zvuku udělá tady to t, tak to znamená, že tu ještě něco je někde. Takže budeme hledat. Ne, tady už Phelpsi, vole. Jsme už přece viděli. Hele. Pistol. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? Reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there. All right. Don't hurt yourself. Můj parťák ani nechápe, jak je to možné, že to najdu, ale to jsou ty skilly Koula Phelpse, který nikdo nebude chápat. The gun's up on the roof, right? Já to vím. Můžeš mi radit. Jo. Dané. Je tu něco? Nebo tady? Ne, tu asi nic nebude. Tu asi bude jen ta zbraň. What kind of chumps do these homicide guys think we are? Tak jo. Smith and Wesson. Serial S7189. To je tohle klasická zbraň, která byla i v Mafii jedničce. Tady tahle. Tu jsem úplně neměl rád, i když tohle je revolver a v Mafii jedničce. Ano. Dva náboje vystřelené, to je vidět. Zajímavý týpek, no. To jo. We should follow up on this now, before the perp tries to leave town. Tak. We have the gun, Cole. Let's take it back to Central. We could get a commendation. Takhle to úplně nefunguje, Dané, ale OK. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. To je na dlouhou trať. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Tak tam jdeme, ne, asi. Do toho obchodu. Tu fakt nic není. It's not really our gig. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little bird. Ty vole, sorry. Trošku bordel tady dělám, ale tak to bych měl udělal. Tak. Prosím tě. Obchod, a vidíte, jak tam je přeškrtnuté to místo, to znamená, že tam už nic není. Takže to máme splněné. Takže jsme tam našli úplně všechno a jdeme na obchod se zbraněmi. Se asi zeptáme, kdo by takovou zbraň mohl mít. Kdo si kupoval před nedávnem takovou zbraň, asi hara. Takže to by nám mohl hodně pomoct k vyřešení prvního případu. Ono teďka ty případy budou strašně budou krátké, takže ono třeba budou ty případy i na 20 minut, ani ne. Jo, pak se to asi, v polovině hry, jak budeme vlastně v tom, v těch vraždách toho seriového vraha, tam už to bude strašně dlouhý ty mise, to bude fakt jako na dlouho, to bude podle mě jako tak možná i na tři party, tam myslím, že jeden ten případ. Ano, Magnum, přesně tak, tohle je přesně Magnum, ale v Mafii jedni se to byl jenom Smith & Wesson a nějakou obyčejná zbraň, nebyl to Magnum. You're not suggesting he's the owner. No,
I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. Tak, jdeme na to. Take a look? Ha, vidíte. Bych se dohromady, to jsou prostě ty chyby, které tady budou fakt často, nebudu to zmiňovat. Prostě ode mě už víte, že ty chyby tam budou. Tak, objednávky. Vezmeme se na tu knihu. A máme tady... kde jsou ty? Jo, tady. Nějaký Walmut Grip. Co to je Walmut Grip? Nic, taky nic. Barrel Bloodsteel. Tady, počkat. Ty nevím, kdo to je, ty to asi nebudeš co. Lasseter, Errol Shredder, že by? Si myslím. 57, ano, 57189, skvělý, to je Shredder. We're in luck. Errol Schroeder. Errol Schroeder. Schroeder. Sorry. In February 46. Noru 46. Thanks, you've been a big help. Anytime. Máme prozkoumat Schroederův byt. Always happy to help out the LAPD. No jasně, jasně, to ti věřím. A tak, třeba nám nelže. Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. To je taky pravda, no. Takže Schroederův byt, apartment. Residence of Errol Schroeder. Víte, že tohle celá přeložena není. Ale tady to celá není důležité, si myslím. Tohle se dá jako pochopit. Necháme zase našeho parťáka, ať nám to tam pěkně odjezdí. Ono, ta jízda do těch míst je strašně zdlouhavá. A já tohle nechci zbytečně protahovat s věcma. Ale výhoda je, že aspoň tyhle ty konverzace to nevystřihává. Takže fajně uslyšíme. To si tyhle ti dva vlastně šuškaj, že to je super, super. Ale vidíte, jako řidičský skill není jako špatný, tady tohoto parťáka. Takže jako super. To jako cením, vždycky jak jste někomu nechali řízení v autě, ty vole, tak to opadlo vždycky špatně. Bylo to vždycky úplně hrozný. Ale jako tady, tenhle týpek. Pohodě. Tak, jdeme na do toho Schroederova bytu. No. A uvidíme, co nám tady připraví pan Schroeder. Errol Schroeder, dobré jméno. Jo, počkej, takže do dveří se zlatým kováním můžeme dovnitř, no tak to je důležité, ale vidět. Tak, koukneme se tady. Schroeder 2. Schroeder. Apartman 2, no. To je apartman, pozor na to. Koukneme se teda na to Errola, Errole. Simo. Dobrý den. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn. Wilshire Division. Víte, ještě důstojník, ty vole. Smith & Wesson, model 27, nickel-plated with pearl grips. I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. Uh-huh. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. That was a very bad. Tak pojď. Ivo, no mě si chtěl mě natáhl našemu kamarádovi. Tak pojď. Tak. Pěkné, myslím si, že je v pohodě. Tak, si pojď, au, víme jeho jméno, Ralph Dunn. Dobrý, super. Tak najděte, no, Schroederův byt už máme. Musíme jenom prohledat. Co pak tu máme, co pak tu máme, hele. Hele. Clayton. Kaplan, to se nějaké. Leroy Tate. Asi nic. Co dál? Floyd Rose. Počkej, Floyd Rose? Teď to je ten policista, ne? Není to ale on? Asi ne, počkej. Ty vole, Dalby, Mališevský, Santana, tu asi taky nic. Tady. List of names and a series of numbers.
Floyd Rose's name is in this book. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Ten mrtvej? Floyd Rose? Ne. Jo? Call it in, partner. And leave the book where you found it. Officer Phelps, badge 1247. Tak asi máme vyřešený první případ, nevím jako co, jak to bude. A tohle byl taky cvičnej, my jsme si vlastně dali ten cvičnej, a teď hele, ukázka. Ano, to byl cvičnej případ, že teď máme tu ukázku, tady ta ukázka je vždycky před začátkem jako tý opravdu jakože mise hlavní. Se mi zdá, že bez cvičného případu začínáte právě tady tohle ukázku. Takže, nebo vlastně tam, jak vlastně jsme měli načátku ukázku, tak tam ta je ukázka vlastně jako první a pak je tady tohle tuším. Takže jsme... Teďka jde úplně na začátku hry, tak jsme vlastně tak cvičně zkoušeli. To funguje. Tady. You dumb fucking sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, sergeant, but excuse me, fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in. Docela tvrdý týpek. I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, private. Some people don't seem to want to get on this bus. Didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. Aha. Dobrý, no. Tak tenhle týpek jako je docela ostrý. Tak máme tu misi Armed and Dangerous, to znamená ozbrojený a nebezpečný. Ty to chápu dobře? Asi jo. You heard the stories. Teď fakt nevím, ale asi jo. Bude to nějak takhle. Hele, FPS, uklidníme se, jo. The force is like politics. There's no sitting on the fence. You have to choose sides. A brown paper on a greyhound ticket to Palookaville. They could only ever end one way. All units at 211 in progress and shots fired at West Lake. Separení. Aha, takže jdeme asi... Pomoc. We'll take that. It's only a couple blocks from 14 here. Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed and dangerous. Ozbrojení a nebezpeční, takže ano, fakt bylo to správně, ne. Fakt to bylo správně, že ozbrojení a nebezpeční, protože mám. Hej, jeď tam ty. Can you drive to this one? Jo, odřiď to, já fakt nechci jezdit tam. Jo. To je zbytečný. Je tam pěkně ty, já je zastřelím, nebo vole, zastavím o něco. Jsi to fakt, se vám fakt nechce jezdit, fakt to je dlouhá lítací tam. Hele, už to naš... Šijou, zlapat tu jaký zlatý zbraně mají, ne ty vole. Hoši. Taky zhrady není, a až mi to chci vědět, takže trošku to srazím. Takže dáme zvuk. Počkej, hudba, efekty, jo. Nechám to tak, nebudu to řešit, uvidíme jak jsem slyšet, ale myslím, že to je v pohodě a pozor. Tak. Pojď mi. Hele. Jdeme tam, pojď. Dobrý. Ty vole, ta krev. That's it. We got them all. Ty vole. To je sam, no tak, to je prdel, jak se roztřištil.
S tím jsem jako nepočítal, popravdě. Přesně tak. Ralfe, díky moc. Nemůžeš žádat o lepšího parťáka. Přesně tak. Vážíme si tě, Ralfe, to co děláš. A zase ukázka. To byla rychlá mise. Taková fakt jenom skilečka. This kind of opportunity comes along once in a lifetime, Hank. I have to grasp it. You have to survive at first, Cole. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. If I can make a name for myself in this war, my future... Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer Syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? No jo, tak tak asi skvěle se moc kamarádi nebude. Přesto, jak jsme stáli u těch autobusů, tak to bylo v klidu. Cole Phelps and Jack Kelso. Warren's outstanding. It's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Phelps, a good guy, wound way too tight. And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. In my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before he jumped. A dívejte se. Angličtina v přímém přenosu B teďka byla. Také ty bugy. Pojď sem. Ale Bauer si pojď sem, kámo. Bauer, hold it right there. Ty vole, Bauer si! I won't tell you again, Wendell. Jesus, son, watch your fire. A počkej, a počkej. Jo, přesně tak, pozor kam schýlíš. Ať netrefíš mě, vole. Jak trefíš mě, tak asi už ho nechytnem. Přesně tak, vzdej se, vzdej se. Stay the hell away from me. Au! Ty vole! You've got to be kidding. Já ho zabiju. Dělej. It's over, Bowers. Ano, já už jeho po všem musí bez šance. No tak, Bowersy. To zdej. Pojď. There's nowhere left to go. Přesně tak. A, no ty vole, jakého granáta mi dal. Taky ho granáta mi dal. Počkej, no však pojď. Teď ti ukážu, jak to dělá. A. To je všechno, dobrý. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Zas angličtina, ty vole, no. Tohle bude taky docela často, no. Bohužel. Běhal si na střední škole. Dobrá otázka. Pománě ani neodpověděl, zase mám ukázku. Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps, Merrill, 10. Franklin, 8. Weiss, 8. Donahoe, 6. Kowalski, 6. Hudson, 5. Kelso, 2. Leadership, Donahoe, 8. Franklin, 7. Merrill, 6. Kowalski, 6. Weiss, 5. Hudson, 5. Kelso, 1.
Uh-huh. Candidate Kelso! I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! Ty vole, no. Tak to je zajímavý. Jako Kelsa tam asi nikdo nemá rád. Podle všeho. Tak, Bayer Beaver. Nebo Bayer Beaver. Beware. Tak to čte. Gives you that leg up. No, tam už nějaký případ, ale protože tyhle ty přeskalky a to je to super, ale chci konečně pořádně pořádně za detektivu. Když detektivu ještě nejsme. A nevím, jak dlouho ještě nebude. Možná dva díly. Nebudem ještě možná detektivu nebo jeden díl, ty nevím. Pokud budeme detektivové. LAPD! Aspoň částečně, jako ono jsou různé druhy. We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. A co bude mrtvej, no. Jako leží tam nehybně, má v sobě několik kulek, asi bude mrtvej. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Ty paka zvrať. Tak, pohledaj místo činu, jdeme na to. Tak, to je přesně to, co chci udělat. Řekneme se tady, co pak tu máme. Hele, Bank of Arcadia. Galeta. Aha. Jo, takže tu nějaké platby. Tohle není přeložené, to neřeším. Dobrý, doklad o platbě, nějaký. C. Galetta. Layaway receipt. Pearl earrings. Toto zaplacení perlové náušnice. Bank of Arcadia. Tak, takže Galeta, to asi nebude ten chlap. To asi nezní moc chlapsky. Nebo nezní mi to na toho typka, tak. Koukneme se na ruku. Tak nic. Co tady? All right. Yes, it's a dead person. Asi nic. Koukneme se ještě tady všude možně. Hele. Otočit. Přesně tohle potřebujeme. FN Browning. Serial number 011. FN Browning. Tohle je přímo, že... Ne Colt, i když možná je to i Colt 911. Okay. Tak. Jdeme teda dovnitř. Můžete mi pomoct. Aha. Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Did you know the victim? He was my boss. Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Mr. Gage, aha. Everett. And you are? Gaeta. Ježiš, to bude ona. Clovis Gaeta. Clovis Gaeta, ano, tam bylo C. Gaeta, to je ona. Tak. You think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Aha. Jasně.
Tiskněte trojku, když dále víte, že svědek lže. Ale tady fakt nevím, ty vole. Tady bych ani pravdu nedal, protože dívejte se, já se furt dívám mimo. Dívejte se, co dělá. Jo? Zkusíme dát pravdu. Don't know who shot Gage or why. No, officer. A man is dead, Miss Galetta, and it's a criminal offense to lie to a police officer. I will take you downtown. Get out! Já jsem to věděl. Get out right now! Send in one of the other policemen if you must, but I won't say another word to you. Debal. We have the murder weapon? No murder. Girl saw it all, but she clammed up on it. We can trace the gun. Eagleson's gun store is a couple blocks from here. Thinking what I'm thinking? Tate, maintain the perimeter. Zas. Takže proskoumej Eagle... Takže to jsem ale vyfailil. To jsem fakt vyfailil. Jednu otázku, ty vole. You drive. I need to go over the case notes. Tam ještě něco je? Tam ještě něco je, vole? A tu ještě něco je? Hele. Incidental. Nepodstatná, tak nic. A tady ještě něco je? Někde. Ale kde, ty vole? Prděle. Prostě tady někde ještě něco je a já nevím, kde to je. Já jsem z toho jelen. Tak dobré, tak jdeme pryč, no. Takže jako já nevím, kde to je. Bohužel. Tak jdeme do toho Eaglesnova obchodu se zbraněmi. Tyhle, to je strašný fail. I s tou otázkou, je to strašně sere. Třeba byste se dozvěděli nějaký informace. What did I tell you about going too hard on the witness? She's a store assistant, not a prisoner of war. Is that supposed to be funny? I'm just saying. Při nátlaku, protože jsem jako, protože jsem dal pravdu, ne? Vůbec jsem ani netlačil, jsem potom akorát jako, jenom mi potom jako akorát vypadnul, bo jsem něco řekl. You shouldn't dole it out if you can't take it, Phelps. She was a looker, though. Tell me I'm wrong. No wonder you're suddenly so obsessed with bedside manner. Asi tak. No. Tady to vidím tak, že půjdeme do toho obchodu a pak to ukončím. Vidím to asi tak. Takže... Zeptáme se na tu zbraň. A to bude všechno, co děláme. Officers Phelps and Dunn, sir. Wilshire Division. We need you to trace a serial number. Sure. What's the make and model? FN Browning, model 1922. The serial number 01138. 01138. Well, I didn't sell it. Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Callu. Edgar Callu was his name. Thing looks like he'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Then he bought a box of cartridges and he left. You know where we can find Mr. Callu? Edgar Callu. He was on his lunch break. Said he worked at Hartfield's jewelry store just up on Broadway. Thanks for your help. Hello, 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 hello. Takže Edgar Callu. Kde jdeme tam? Can you drive to this one? Hartfieldovo klenotnictví, přesně tak. Prodejci šperků, zaměstnanec a podezřelý Edgar Callu. No zajedeme. A to bude asi všechno, co v tomhle dílu udělám. Asi tak. Víš to zhodnotil.
Ano, ukládám a tady přesně vyspovídej Edgara Kalua, což bude asi ten týpek, co tam stojí opřený. Takže tak. Takže pokud tam vidíte, tady to vidíte, že to je rusky, to MC Dajza, nebo asi pauza, to je pauza, Takže pokud se vám tento první díl na hru LA Noire líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište dolů, proč jste ho dali. No a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu na tuto hru, popřípadě dalšího dílu na hru Driver San Francisco, který taky ještě stále natáčím. Takže pokud se vám tento díl líbil, dejte like a s tím teda čus.